Čauky mňouky na zdraví lidi, zdraví vás i na deb a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu Moje komické příhody, díl 42. Jak jsem se dostala do televize? Opa, cože ona se dostala do televize? Že o tom nevím, ne úplně jako do televize, že bych byla snad host v nějaké talk show. To zase ne. A stalo se nějak to, že prostě jsem byla úplně v jiné místnosti, než byla ta televize. No a rodiče se prostě koukají na zprávy, nebo já nevím na co, a najednou jsem se tam zjevila já, jak čauky mňouky na zdraví lidi, zdraví asi i na den. A pak co tam, kde se tam vzala? A pak já jsem asi vůbec něco přeposlala. No právě že jo, tak jak to vůbec nečekáte, a najednou se tam zjevím já. Prostě jsem se kontrolně koukala na nějaký video a vůbec jsem to tam přeposlala do té televize přes ten... Ježiš, jo, Chromecast, dobrý. Mám bych řekla WhatsApp, a to je úplně něco jiného. Tak jsem to tam přeposlala, já jsem tušila, že se to stane, a pak... Teď se nám tam objevila normálně v televizi, co tam blbneš? No vůbec jsem to přeposlala, prostě v tu chvíli. Říkám, vy koukáte na televizi a najednou se tam objevila, jako co se děje. Zájemným způsobem jsem se dostala do vysílání. No, a to je vlastně tak všechno. Prostě jsem to blbě zmáčkla a už se jelo. A já takhle, stop, zastav se, nesmí do té televize. Třeba by byla dobrá situace, kdyby to bylo zrovna v nějakou tu chvíli, kdy prostě, ty vogo, oni dají góla, ježišmarja, a pak se to objeví a čauky mělky nezvedou lidi, zraví vás jiná, nebo pak doháj. Takový to, že člověk pak nic nevěděl, já se tam zjevím. A to by bylo tak všechno, takže nazdarujte se zase příště, což bude ještě dneska, protože ještě tam mám něco v plánečku, takže nazdar.